Grosserhafner pokořen. A tam trofí? No čau. A zdravím u dalšího videa. Dneska se vydáváme na Grosserhafner a s tím, že přespíme na Katowice. Máme v plánu to dnes vyjít, pokud nám to podmínky umožní, a sestoupit na Hýté, přespat a zítra na otočku zpátky domů. Zatím to na výhledy úplně nevypadá, i když tamhle za mnou se to začíná trhat. Ale někdy je důležitý, nebo bych vám chtěl ukazovat autentičnost hor a ne pouze jenom krásné výhledy a záběry, které jsou hezký na oko. Tamhle už je výhled na Katowice, kde budeme spát. Ověříme si na horské chatě, jak je to dneska z předpovědí, jestli se nezměnila a jestli nám to doporučí. Jestli je dneska dobrý pokoušet výstup na Grosserhafner, a v případě, že ano, tak budeme pokračovat na vrchol a po vrcholu se vrátíme zpátky na horskou chatu. Horská chata je od parkoviště 600 výškových a jsme teď v nadmořské výšce 2340, Hafner má 1076, takže zhruba nějakých 600 metrů už jenom výškových nám zbývá na vrchol, takže to už je pohodička. Tak horská chata je taková skromná, taková malinká, ale vypadá pěkně. Dnes začínáme vidět na kříž a předpověď jsme si potvrdili na horské chatě, takže by to mělo být všechno OK. Skoro 600 a nebudu lhát. Už se začíná štípat ten terén. No, 2628 metrů nad mořem a tady už to vypadá na takový finální stoupání na hřeben a tam na těch místech myslím, že jsme viděli kříž. Takže už jen kousíček. A my to teď máme s jedním kamarádem, s Prochym, to máme takový soustředění. Sobota, neděle dáme tady, nebo sobotu vystoupáme na Hafner, v neděli zpátky domů, v pondělí, úterý Grossglockner, zpátky domů v úterý a sobota, neděle Venediger, ledovec. Tak uvidíme, jestli bude přát počasí. Na Grossglockner to vypadá velmi stabilně a Venediger by snad taky mohl vyjít, ale uvidíme. Takže zřejmě asi to neuvidíte v tady tom pořadí, jak jsme to šli, ale až uvidíte Hafner, tak až takový týdenní soustředění. Vystoupali jsme na hřeben a z druhé strany se nám hezky otevírají krásný výhledy. Hlavně opatrně. Skoro 2800 metrů nad mořem a začíná lezecká pasáž.
Tady máme na hřebení trošku lezení. Je to na Alpský Můci, to bylo zapsané jako ferata A, B, ale samozřejmě využití jištění tady nelze. Je to spíš prostě takový hřebenový na zajištění tříbodový lezení. No. Opatrně koncentrovat, přemýšlet, to je důležitý. Grosserhafner pokořen. Hezky. Výhledama to nevyšlo, ale musíme mazat dolů. Je docela zima tady. Nemá cenu tady se nějak zbytečně zdržovat. Krásný výhled i s ledovcem se otevřel. Co na to říkáte? Nádhera. Nádhera. Škoda, že to nebylo takhle celou cestu. No to jo. Úplně to takový, jak tě to nabije, vždycky nějaký takovýhle výhled, krásný. Niky, a tam jde vidět ta přehrada, odkud jsme šli. Aha, tam vzadu i přehrada. Najednou se nám začínají opět otevírat výhledy, je to takový nahoru dolů celou dobu. Kdybychom tam přišli na vrchol ještě o nějakých možná tak 15 minutek díl, tak bychom měli i hezky od kříže výhledy, ale to bohužel neklaplo, tak aspoň nám to příroda vynahradila při sestupu. A tam profík. Takže K sestupu po hřebeni od kříže, tak nakonec to nebylo tak hrozný. Myslel jsem, že to bude horší, ale nakonec to celkem šlo. Nejhorší pasáže určitě jsou ty s tím zajištěným lanem a případně asi ještě 1 nebo 2 pasáže byly takový horší, ale jinak poprvé jsem myslel, nebo počítal jsem s tím, že ten cestup nám zabere díl, ale nakonec to bylo v klidu a sestoupali jsme to celkem rychle, takže už běžíme na horskou chatu, tam je od 6:30, je tam večeři, takže máme objednanou večeři, tak se jdeme posilnit. Tak, čau. zdraví. Čau. Mrzáček. Čau. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak nakonec si při sestupu se nám otevřel pohled na přehradu. Tak ten sestup není nic moc od té horské chaty, ale to byl i nástup, protože je to tady hrozně podmáčený a je to tady jak hrozný bahno, že to neutíká pomalu a takže to úplně příjemný extra není, ale už se blížíme k parkovišti, takže už jenom poslední metry.
Když jste dokoupili video až do konce, pokud se vám video líbilo, dát like, komentář, odběr. Vidíme se u dalšího videa, dalšího místa. Ahoj.